Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska nás čeká jízda rychlíkem 608 Krušnohor z Klášterce nad Ohří do Karlových Varů. Nebude to jen tak ledajaká jízda, ale nebudeme si zbytečně prozrazovat, ať si to necháme jako překvapení. No a máme tady klasickýho Vectrona s Interjetem. Podíváme se, kolik máme do odjezdu, něco přes půl minutky. No a první vám povím, proč jsem se rozhodl se zase podívat tady na trať 140. Je to z toho důvodu, že jak jste poznali podle nějakých videí, tak jsem minulej, no už vlastně předminulej týden, byl právě tady v téhleté oblasti. No a tak nějak se mi potom začalo stýskat a říkal jsem si, že se tady určitě zase musíme projet v simulátoru, takže to tady dneska máme. 5 vteřin do odjezdu, podíváme se, jestli se zavírají dveře, nebo jak to vypadá. No a potom bude moct opouštět Klášterec, ukaž, a už každou chvilku, s tím, že naší příští stanicí je ostrov nad Ohří. A možná to není úplně pravda, to se dozvíte během dnešního videa. Dveře zavřený, povolíme, no a zjistíme, jestli nám nic nechybí a jestli můžeme opouštět Klášterec a vypadá to, že jo. Možná si říkáte, co to máš pospotají za tenhle ten symbol, no. Jedeme z Klášterce směrem na Vary a věřte nebo ne, tak tohle je jeden z mála úseků, kde je stále zakázaná rekuperace. Těch úseků je fakt málo, někdy před pár lety se to totiž hodně rozšířilo a fakt na víc než 90% sítě, samozřejmě myslíme tam, kde vůbec je to pod drátama, tak už je rekuperace dovolená. Ale tady tenhle ten úsek od toho, kde začíná střídavina, to znamená mezi Kadaní a Kláštercem, až do Karlových Varů, řekl bych, že asi po tu vypínačku, co tam je před Varama, tak zkrátka v tomhletom úseku je rekuperace zakázaná. No a u Vectrona víte, že tam to jinak nejde s EDBčkem, než rekuperovat, což znamená, že v tomhle případě, jo, ještě takhle zvýšit, teď teprve potvrdit, v tomhletom případě my prostě musíme jet takhle s vypnutým EDBčkem. Dokud budeme tady v té první části víceméně hlavně stoupat, tak je to v klidu, ale potom, kdy budeme z hájku sjíždět, no tak při tom klesání je to prostě nepříjemný, protože ono to musí takhle přibržďovat tím vzduchem, což má pak snadno tendence přebržďovat, že jo. Takže tam už potom asi pojedeme spíš na ruku, ale teďka zatím si necháme to AFBčko a uvidíme, co se bude dít. No, teď teda jsme vyjeli z Klášterce, první stanice, kterou budeme projíždět, je Perštejn, ale ještě předtím zastávka Kotvina. Perštejn, krásná taková vtipná malá stanička. Přemýšlím, s čím jsme tady jeli v tomhletom úseku a došel jsem k tomu, že to asi nejspíš bylo při takovém tom prvním projíždění tady téhleté tratě 140, takže jsme tady jeli s plecháčem. No a jinak si myslím, že konkrétně v tomhle úseku, co jedeme dneska, tak snad jsme ještě po druhé nejeli. Z Varů někam kousek do Vojkovic, tam jsme jeli s nějakým nákladem, to jo, ale tady tenhle ten úsek si myslím, že jsme už dlouho nejeli, takže bude fajn si to zase projet. No necháme to takhle na těch 80, ono tady časem bude nějaká 70, 75, ale že bych si to úplně pamatoval, se říct nedá, takže budeme koukat před sebe, no a co přijde, to přijde. Taky v tomhle tom úseku není vlakový zabezpečovač, přenos kódu, není tady autoblok. Vlastně někde tam pak je možná přenos kódu i bez autobloku, protože je tam vyšší rychlost, jo, ale to tam asi bude muset být. No, uvidíme, to má ještě čas. Zatím tady takhle v klidu, bez přenosu kódu, což znamená s neustálým mačkáním. Hodíme to včas do výběhu, protože tady někde ještě před tou zastávkou bych řekl, že je nějaký to snížení rychlosti. A já to nechci úplně moc jako přibržďovat, protože ono tím vzduchem je to takový necitlivý, ale tady v tom místě prostě nemáte jinou možnost, no. Tady tenhle ten kousek je bohužel bez rekuperace. Tak dobře, před zastávkou už to asi nebude. Každopádně potkáváme tady šestku ESO s hromadou dřeva. A tohle je zastávka Kotvina. Uvidíme, co bude za ní. Někde je tady nějaký snížení. Každopádně, jak vidíte, tak ono nám to krásně plave. 76 tam máme. A to je úplně v klidu. To takhle můžeme ještě nějakou dobu nechat. Musíme to nějak extra hrotit. A tak si to asi pletu a bude to někde jinde.
Tak to v tom případě netuším kde a bude se mi to těžko typovat. Tak to dáme zase ještě do výkonu. A nebo to uděláme takhle, že si to zhodíme na 75, když už to tam máme. A tady už se blížíme k předvěstem právě pro staničku Perštejn. Což, jestli si pamatujete, tak je opravdu hodně vtipná stanička, protože je to spíš taková zastávka, která si hraje na stanici. A pozor, tady už konečně jsou ty rychlostníky a je tady dokonce 70 kousek, no. Což znamená, že bychom to jako měli lehce škrábnout. Vím, že musíte fakt lehounce. Tak a tady máme teprve 75. Tak jo, tak si dáme odpočet délky vlaku. No a jak budeme mít celý vláček. Což je teď někdy. Krása. A jak můžeme jet zase 75 do Perštejna. Nejsou to takový krásný malý staničky. Ten Perštejn je teda extrém. Potom další stanička, Stráž nad Ohří. Ta už bude trošku hezčí. Už nebude taková úplně pidi, i když taky pidi, vzhledem k tomu, jak jsou tam ty perony, no, to si ukážeme, kdo si to nepamatuje. To je taky docela vtipná stanice. Tak, teď zase jenom 70. No, dobře. Tak to necháme jet výběhem, uvidíme, co to bude dělat. A vjezdy na volno, dobrý je to. Musíme sledovat návěstidla, jak nemáte ten přenos, tak jste závislí jenom na tom, co opravdu vidíte očima. A tady zase budeme mít 80, což znamená, jestli to zvedneme na 80. A to. A můžeme jet. Jsme na vjezdu, jak je to i se spojkama? Tady je spojka jenom takhle. OK. Tady je ta, no to ani není dopravní, to je jenom manipulační kolej doprava. Takže jsou tady dvě dopravní koleje, s tím, že spojka byla jenom tak, že my jsme vlastně neměli kam jinam jet. A předpokládám, že spojka zpátky bude zase na druhé straně tady téhle té staničky. No jo. Nazdar, nechoďte do kolejí, díky. Jo a tady je hned takhle spojka. Tak to jo, a to je vše. Minimálně je vše to, že je tady zase 70. A to se přiznám, že to už jsem si teda nepamatoval, že je tady po chvilce 80 zase hned 70. Ale dobře. Tak si tam hodíme 70. Tak, tady 75. Dobře, takže takhle zvednout na 75. Tak. A potvrdit. Ale jo, ale je to tady hezký. Tady právě celý tenhle ten úsek z Klášterce až do Varů, kdy jedete hodně podél té Ohře. Potom sice ne podél Ohře, ale do Hájku a tam pořádný stoupání. Tady to je fakt jeden z nejhezčích úseků. Sice sám Jirka, autor trati, by řekl, že to stavěl na začátku a že to teda není tak dobrý, jak ty nový úseky, ale za mě je to super. Tak, pojďme zase na 80. No a teď, když jsme projeli Perštejn, tak nás čeká zastávka Boč. Takovej jednoduchý krátký název. No a potom ta stráž, o které už tady byla řeč. No a víceméně celou dobu jedeme tady podél řeky. Tenhle tady tohleto místo třeba je takovej úplně ten styl, když jedete z Děčína do Německa. Prostě skály kolem. Řeka, koleje a nic víc. Tak je to dost podobný. No a já myslím, jestli si to dobře pamatuju, že každou chvilku už se rozvíme, v čem bude tahle ta jízda trošku ozvláštěná, protože jsem nechtěl, aby to byla jenom tak obyčejná projížďka rychlíkem, tak jsme tady s Matějem vymysleli nějaký ozvláštnění, který si myslím, že už se brzy dozvíte. Tak, tabule před zastávkou Boč. A zase nějaký rychlostníky. No jo, tady bude zase 70 nebo 75, co? 5, tak to je dobrý. To můžeme jenom malinko přibrzdit. A nechat jet. Projedem zastávku. No a míříme do Stráže nad Ohří. S tím, že pak už jsou jenom
Vojkovice, tam už pak nikde žádný zastávky nejsou. Jakože nikde, jakože opravdu vůbec. A dispečer, ahoj Fíro, na OS 7088 zdechla mašina ve Vojkovicích. Proto jsme se rozhodli pro mimořádný přestup. Ve Vojkovicích nedoří zastav u nástupiště, dál budeš pokračovat po přestoupení cestujících. Ve stanicích Hájek a Dalovice bude mimořádné zastavení pro výstup a nástup. Tak jo, já tomu rozumím. Takže ve Vojkovicích pro přestup a potom navíc Hájek a Dalovice. No a to je přesně to, o čem jsem mluvil. Tak, mezi tím už jsme se přiblížili k předvěsti pro stráž. No a potom teda budeme zastavat ve Vojkovicích. Takže, já už to mám samozřejmě naplánovaný, že přerušíme to právě v těch Vojkovicích, tam bude víc času, bude se čekat na ten přestup. No a příště si dáme ten úsek, kde budeme zastavovat jako osobáček. Tak, 70. No, teď si můžem ukázat, když bych to jako takhle, nebudu přibržďovat, ale rovnou to takhle zhodím na 70, jo. Tak on si to samozřejmě přibrzdí sám. A i docela šetrně, já jsem se bál, že to bude horší, že to víc podbrzdí. Ale takhle to bylo relativně v klidu, víc v klidu, než jsem čekal. Tak to by šlo, to je dobrý. No a teď teda přijíždíme do té stráže, kde, jak jsem říkal, jsou docela zajímavý perony. Protože on je tam takový nějaký ostrov, nebo poloostrov, nebo co to je. A ten je jakoby po naší pravici, ale u té druhé průjezdné koleje, no tak tam jaksi nic moc není a je tam jenom takový krátkej perónek, který na toho žraloka nebo regínu stačí, ale s delším vlakem byste se tam nevešli. Byl jsem docela překvapen, že tady dost na osobácích se jezdí regíny, jsem tak nějak měl za to, že hlavně ti žraloci. No ale byl jsem malinko vyveden z omylu, jezdí tady těch regionov dost. No a tohle je stráž na Dohří, tak jsou takový ty klasický spojky, starý propojený. Tady perónek. No a když se podíváte na druhou stranu, tak je tam jenom takovej pidi perónek. Jo, na žraloka bohatě stačí. No a tady, je tady s návěstidlama. Tady nejsou ani návěstidla na těch kolejích. Jo, tady to je vlastně to odbočuje, no manipulační, to zná to máš tady odjezdy. Tady to byly cestáčky a tady je to takhle udělaný. Tak to jo. A jestli jste viděli, tak pětka byla jenom na tom našem. Moment, pozdravíme tady Budamar. Nazdár. Pětka byla jenom na tom našem návěstidle. To na druhé straně bylo trojznaký. A tam není ani víc potřeba vzhledem k tomu, že vy tam zase nemáte spojku, takže ono to stejně přes vyhybku nejde. Pozor, 75. Dnešní díl bude docela vtipný v tom, že jedem s rychlíkem, ale nepřekročíme rychlost 80. Víc tady prostě nikde není. To až příště a jenom o trochu. Tak, paráda. No jinak jsem teda říkal, že tam už pak nejsou zastávky, jsou tam jenom stanice a i kdyby, tak ty perony jsou tady docela dlouhý, takže s tím pětivozovým interjetem absolutně není problém se vejít. A říkal jsem si, že to bude takový vtipný, ozvláštní dát si vlastně osobák s interjetem, ale na to si budete muset počkat až do příštího dílu. Teďka zatím dojedeme do těch Vojkovic, ze kterých jste taky už viděli nějaký video. Ukážem si tu skálu, pod kterou jsem tam natáčel. Což bude už za chvíli hned na vjezdu do stanice. Tak, no a uvidíme, jak ten osobák stojí a musíme nějak šikovně zastavit. Abychom pokud možno nepřijeli moc lidí u toho. Tak, 40 kulatá, pohoda. A přejedeme Ohři. Jsem se díval, jak jsou tam ty kamínky a tak. Pěkně je to udělaný, ta řeka. Tak, no a jak vidíte, tak dneska celý díl tak jako lehce, ale stoupáme, což znamená, že se dá na tu automatiku jet úplně v klidu. Ještě nějakou dobu i příště se bude vlastně stoupat, ale potom to klesání z toho hájku
No, můžem to zkusit na tu automatiku, ať vidíte, že je to takový nic moc. Protože vy, když si to vezmete na ruku, no jak to třeba přibrzdíte trochu víc a pak to necháte nějakou dobu nabírat tu rychlost. A není to pořád tam zpátky, tak jako to dělá ta automatika. No, nemáme tady přenos kódu, takže nevíme, co nás čeká, ale už se pomalu, ale jistě blížíme do Vojkovic. Hodíme si tam 80, zapomněl jsem si to namáčknout, ale to nevadí. Než přidá, tak celou soupravu budeme mít za. A já už tam někde v dáli vidím předvěsti. A předvěst nám říká, že půjdeme bokem, no, to se dalo čekat. Ten osobák zdechnul normálně na průjezdu. Což znamená, že my ho musíme obět. A tu zase 70. Tak, teď jenom malinko to škrábnem. A necháme to jet, vzhledem k tomu, že jsou tady 50-kový vyhybky, tak s nějakým větším přibržďováním máme ještě času dost. Prvé až uvidíme to návěstidlo. Nebo aspoň upozorňovadla, jako vidím teď. A je tam 40 a očekávají 40, dobrá. Tak, 55, povolit. A stáhnout. A necháme to zase ještě trošku jet. Tak a tady teď právě po naší pravé ruce, tak to je ta skála, která v praxi vypadá trochu hezčej asi. No a pod ní jsem natáčel toho Vectrona s Interjetem, takže vlastně dost podobně, jako to tady vidíte. Tak, teď jsem se chvilku lekl, proč jedeme bokem, ale to je docela logický, že jedeme bokem, co? No, ona stojí takhle. No a tady jsem se rozhodl, už když jsem si to projížděl, takže nebudeme pokoušet nějaký podjíždění. A prostě zastavíme před tím prvním přechodem. Samozřejmě, že se nám tady celý ten Interjet nevleze, ale pro přestup těch pár lidí bohatě stačí ty dva vozy, nebo možná i kus třetího, co se nám k tomu peronu vleze. No a bude to takhle určitě bezpečnější varianta, než kdybychom to brali až přes ty přechody. Takže tak nějak bych to viděl. Otevřeme dveře, podíváme se zvenku. No a dva vozy tam máme úplně v klidu, plus ještě i do třetího můžou lidi přestupovat. No a během toho, co tady sporouchané regíny, musíte ukázat tak, ať to vidíme celý, budou lidi přestupovat, tak já se s vámi pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám první část líbila, pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. No a příště budeme pokračovat jako osobák do Karlových Varů. Ode mě je to pro dnešek vše, mějte se krásně a čau čau.